zcela novou možnost, jak si vypůjčit peníze. Trh dluhopisů zajišťoval finanční prostředky válkám, které zuřily na severu Itálie před 600 lety. Rozhodl o výsledku bitvy u Waterloo a dal vzniknout největší finanční dynastii světa. Díky němu jih utrpěl porážku v americké občanské válce a v současnosti dokáže trh dluhopisů srazit na kolena kdysi bohaté státy, jako je například Argentina. Vlády a společnosti si dnes prostřednictvím dluhopisů vypůjčují v nepředstavitelném rozsahu. Po světě kolují dluhopisy v celkové hodnotě přibližně 85 bilionů dolarů. Ať už se nám to líbí nebo ne, hodnota našeho jmění s trhem dluhopisů přímo souvisí. Pokud klesne cena dluhopisů, sníží se hodnota penzijních fondů, což je pro každého jednotlivce velice podstatné. V dobách finanční krize, která sužuje svět už od léta roku 2007, představují dluhopisy americké vlády určitou jistotu pro investory, kterým nahánějí strach padající ceny nemovitostí a akcií. Pokud by tedy Bill Gross ztratil vůči těmto dluhopisům důvěru, finančním světem by to zcela jistě od základu otřáslo. Proto má tento pan Bond ještě větší moc než ten, kterého si vymyslel Ian Fleming. A to je důvod, proč mají oba typy Bondů povolení zabíjet. Vzestup peněz. Spoutání dluhopisy. Jak prohlásil kdysi dávno řecký filozof Herakleitos, válka je otcem všeho. Zcela určitě je i otcem trhu dluhopisů. Středověké městské státy Toskánska, tedy Florencie, Pisa a Siena, proti sobě převážnou část 14. a 15. století válčily. V této válce hrály kromě lidí klíčovou roli peníze. Na obraze Bitva měšťců s pokladnami Petra van der Heydena bojují proti sobě kopím a mečem prasátka, truhly a sudy plné mincí. V této vřavě bojuje každý proti každému. Text v holandštině pod obrazem hlásá, že tento boj a svády jen pro peníze a zboží jsou. Stejně dobře by tu však mohlo stát, že válka se nedá vést, pokud na ní nemáte peníze. To, jak to udělat, tedy financovat válku prostřednictvím trhu s dluhopisy, vymysleli lidé stejně jako tolik dalších věcí v dobách italské renesance. Jednotlivá města si najímala velitele, takzvané condottieri, kteří verbovali žoldnéře, aby za jejich občany odváděli špinavou práci, tedy bojovali, obsazovali nová území a plenili. V 60. a 70. letech 14. století mezi těmito žoldnéři jeden vynikal. Zde vidíte jeho portrét v katedrále Duomo ve Florencii. Ten mu tu vystavili vděční občané. I když to někoho možná překvapí, tento výjimečný žoldnéř byl původem z Essexu. Ve vedení války byl Sir John Hawkwood tak zdatný, že mu Italové přezdívali Giovanni Acuto, tedy Ostrý John. Tento hrad je jenom jednou z několika nesmírně cenných nemovitostí, které mu vděční Florenťané za jeho služby věnovali. Hawkwood byl ovšem žoldnéř, který byl ochoten být se za toho, kdo ho zrovna platil, ať už to bylo Miláno, Padova, Pisa nebo papež. Na těchto překrásných freskách v Palazzo Vecchio ve Florencii jsou zachycené armády Písy a Florencie v boji roku 1364. Tehdy Hawkwood bojoval na straně města Pisa. O 15 let později však už stál na straně druhé. Jak to? Protože peníze tou dobou byly ve Florencii. Náklady na tyto neutuchající války strhly italské městské státy do krize.
Výdaje, a to i v době míru, dosahovaly minimálně dvojnásobku množství peněz vybraných na daních. Aby mohla Florencie žoldnéře, jako byl Sir John Hawkwood, zaplatit, topila se v dluzích. Z tohoto úžasného dokumentu ve státním archivu Florencie je patrné, že ze zhruba 50 000 florinů na počátku 14. století se dluh města vyšplhal až na 5 milionů v roce 1427. Jednalo se doslova o horu dluhů, proto to jméno Monte Comune. Od koho si však Florentané mohli půjčit tolik peněz? Odpověď máme přímo zde. Sami od sebe. Tato převratná myšlenka změnila svět peněz jednou provždy. Místo přímých odvodů daní měli nyní občané v podstatě povinnost své vládě peníze půjčovat. Za tyto vynucené půjčky dostávali určitý úrok. Tyto dlužní nástroje, zde zaznamenané jako obyčejné řádky v knize, představovaly původní vládní dluhopisy. A to nejlepší na nich bylo, že když člověk potřeboval rychle peníze, mohl dluhopisy prodat někomu jinému. Takže byly takzvaně likvidní. A z tohoto záznamu je patrné, jak Florencie ze svých občanů udělala své největší investory. Toto opatření z válečné doby dalo vzniknout trhu dluhopisů v jeho současné podobě. Vydělal na něm každý. Dluhopisy zachránili městský stát před bankrotem, občané byli rádi, protože vydělali na úrocích a navíc mohli na trhu dluhopisy nakupovat a prodávat, jak se jim zlíbilo. Zdálo se, že problém státního dluhu se podařilo vyřešit a tak se mohli občané Florencie klidně věnovat věcem ušlechtilejším. Tento geniální nápad však měl jeden háček. Takovýchto víceméně neproduktivních válek bylo možné vést pouze omezené množství. Čím více se italská města zadlužovala, tím více dluhopisů musela vydávat. A čím více dluhopisů kolovalo, tím nižší hodnotu měli z pohledu investorů. Přesně tato situace nastala i v Benátkách. Počátkem 16. století městem otřáslo několik vojenských převratů a hodnota benátských dluhopisů prudce klesla. V okamžiku nejnižší ceny v letech 1509 až 1529 se s benátskými dluhopisy Monte Nuovo obchodovalo za pouhých 10% jejich nominální hodnoty. Pokud si koupíte dluhopis v době, kdy zuří válka, riskujete, že vám ho město nevyplatí, nebo vám nevyplatí ani úrok. Nezapomínejte však, že se úrok platí z nominální hodnoty dluhopisu, takže pokud ho koupíte za pouhých 10% této hodnoty, představuje váš úrok třeba i slušných 50%. A tak funguje i trh dluhopisů. Dostáváte v něm výnosy za riziko, které jste ochotní podstoupit. Zároveň ovšem trh dluhopisů rozhoduje o výši úroků v rámci celé ekonomiky. Pokud musí platit 50% stát, musí stejný úrok platit i všichni ostatní, kteří si půjčují. Trh dluhopisů vznikl proto, aby pomohl zaplatit války v Itálii. Nyní však udával úrokovou míru pro všechny. Jeho cesta k moci započala. V průběhu následujících 2 staletí měly dluhopisy ovládnout celý svět. Tento dům postavila dynastie finančníků, kteří pomohli rozhodnout o výsledku bitvy u Waterloo. Z této dynastie vzešel muž, kterému se přezdívalo Bonaparte světa financí. Císař trhu dluhopisů z 19. století. Vládne obrovským bohatstvím, chvástá se, že má v rukou mír i válku a kývnutím hlavy dokáže rozhodnout o financích celých národů. Financuje ministry různých vlád.
Tato slova, která v roce 1828 pronesl radikální poslanec Thomas Dunscombe, popisovala Nathana Rothschilda, geniálního obchodníka s dluhopisy a zakladatele londýnské pobočky pozdější největší banky na celém světě. Díky trhu dluhopisů Rothschildové nesmírně zbohatli. Dokonce natolik, že si mohli dovolit postavit po celé Evropě 41 honosných sídel. Toto je číslo 29. Zámeček Watson Manor v Buckinghamshire, kterému jeho někdejší slávu vrátil Jakob Rothschild, Nathanův pravnuk. Byl to takový malý tlustý fanatik, ale nesmírně chytrý. Velice jednostranně zaměřený, vyjednávat s ním cokoliv asi nebylo příliš příjemné. Muselo to být obtížné. V letech 1810 až 1836 se 5 synům Mayera Amschela Rothschilda podařilo vypracovat se z anonymity frankfurtského geta až na pozici nejvlivnějších osobností ve světě mezinárodních financí. Třetí syn Nathan celý úspěch svého rodu řídil z Londýna. Evelyn de Rothschild je Nathanovým prapravnukem. Nedávno odešel do důchodu z pozice ředitele Rothschildovy banky, kterou Nathan vybudoval. Byl nesmírně cílevědomý, přestěhoval se do Londýna, byl také tvrdohlavý, nemohl vystát hlupáky, to je možná nějaká rodová vlastnost. Tento dopis se jako jeden z mála dochoval z těch, které Nathan Rothschild psal svým bratrům. Je psaný jako obvykle v Judendeutsch, tedy v němčině přepsané do hebrejštiny. Z dopisu je patrné, jakou měl tento člověk asi pracovní etiku a jak se jí snažil vnucovat i svým nebohým bratrům. Jen si poslechněte. Milý Amschle, píšu ti svůj názor, protože je to moje proklatá povinnost. Četl jsem tvé dopisy nejednou, ale často i 100krát. Jak si asi dokážeš představit, po večeři nečtu knihy a nehraju karty. Ani nechodím do divadla. Jedinou mou kratochvílí je mé podnikání. Díky své fenomenální vytrvalosti a vrozené finanční genialitě se Nathan vypracoval z naprosto neznámého člověka na magnáta londýnského trhu dluhopisů. Vhodná příležitost k finančnímu převratu se však opět naskytla díky válce. Ráno 18. června roku 1815 hledělo 67 000 britských, holandských a německých vojáků pod vedením vévody z Wellingtonu přes pole Waterloo nedaleko Bruselu téměř stejnému množství francouzských vojáků, v jejich čele stál francouzský císař Napoleon Bonaparte. Bitva u Waterloo představovala vyvrcholení více než 2 desetiletí konfliktu mezi Británií a Francií. Nešlo tu však pouze o bitvu mezi dvěma armádami. Zároveň tu spolu měřily síly 2 finanční systémy. Ten francouzský se opíral o drancování a ten druhý britský zase o dluhy. Aby britská vláda měla na válečné útraty, prodala do té doby nevídané množství dluhopisů. Podle legendy, která se vypráví už dlouho, rod Rothschildů své první miliony vydělal na spekulacích ohledně toho, jak výsledek bitvy u Waterloo ovlivní cenu těchto dluhopisů. Právě tuto legendu o židovském kupčení se o 100 let později nacisté snažili co nejvíce přikrášlit. V roce 1940 Josef Goebbels povolil uvedení tohoto filmu Die Rothschilds. Nathan zde podplácí francouzského generála, aby v bitvě zvítězil vévoda z Wellingtonu a později záměrně v Londýně hlásí nesprávný výsledek bitvy. To má za následek horečný prodej britských dluhopisů, které potom Nathan skupuje za zlomkovou cenu. Ve skutečnosti se tu v roce 1815 odehrálo něco úplně jiného. Rothschildové na Napoleonově porážce rozhodně nevydělali, naopak. Porážka je téměř zrujnovala. Podařilo se jim tedy zbohatnout nikoliv díky Waterloo, nýbrž jemu navzdory. Celé se to odehrálo takto.
Prodejem dluhopisů veřejnosti nashromáždila britská vláda spoustu peněz. Wellingtonovi však bankovky ani dluhopisy k ničemu nebyly. Aby mohl své vojáky patřičně vybavit a zaplatit spojencům tažení proti Francii, potřeboval nějakou všeobecně přijatelnou měnu. Nathan Rothschild dostal za úkol vzít peníze získané na trhu dluhopisů a Wellingtonovi je dopravit ve zlatě. Pokud by se tuto operaci podařilo provést, osud válčících mocností i celé Evropy by byl zpečetěn. Tento dopis je zásadním milníkem dějin jak rodu Rothschildů, tak i britské vlády. Je ze dne 11. ledna roku 1814 a ministr financí v něm přikazuje vrchnímu zásobovacímu důstojníkovi, aby Nathana Rothschilda, tedy pana Rothschilda, jmenoval jednatelem britské vlády. Nathan měl za úkol nashromáždit všechno zlato a stříbro, které na evropském kontinentu najde, a předat je vévodovi z Wellingtonu a jeho armádě, která se právě probojovala ze Španělska na jih Francie. Tato operace se do značné míry odvíjela od jedinečné celoevropské finanční sítě Rothschildů a stála i na tom, že Nathan dokázal shánět zlato stejně dobře jako Wellington vojáky. Přesun tak obrovského množství zlata uprostřed války byl samozřejmě velice riskantní. Rothschildové však dospěli k závěru, že vysoká provize, kterou mohli vyžadovat za takové riziko, rozhodně stojí. Rothschildové se brzy stali pro britské válečné snahy nepostradatelní. Jak prohlašuje sám britský nejvyšší zásobovací důstojník, Rothschild se veškerých zadaných úkolů zhostil obdivuhodně dobře a i když je to žid, do značné míry mu věříme. Rothschildové byli při financování války tak úspěšní, protože měli k dispozici v rámci svého rodu plně rozvinutou bankovní síť. Nathan v Londýně, Amschel ve Frankfurtu, James v Paříži, Karl v Amsterdamu a Salomon se vydával tam, kde ho zrovna Nathan potřeboval. Pokud byla právě cena zlata vyšší v Paříži než v Londýně, James ho v Paříži prodával a Nathan ho v Londýně kupoval. Oproti konkurenčnímu rodu Béringů měli bratři tu výhodu, že byli rozmístěni ve velice důležitých finančních centrech různých zemí. Těžko říci, jestli to byl jejich původní záměr, jestli si to takto vymysleli už v tom getu, to je poměrně nepravděpodobné. Nakonec to tak však dopadlo a když viděli, že díky tomu mají výhodu, snažili se jí využít. V březnu roku 1815 se Napoleon vrátil do Paříže z vyhnanství na Elbě a byl odhodlaný na své císařské ambice navázat. Rothschildové okamžitě znovu spustili svou zlatou mašinérii a začali skupovat veškeré zlaté pruty a mince, které jim přišly pod ruku. Nathan měl k nákupu tak obrovského množství zlata jednoduchý důvod. Předpokládal, že stejně jako všechny ostatní Napoleonovy války, bude i tato dlouhá. O jeho zlato bude zájem stále větší a větší a proto bude jeho cena stoupat. V tom se však téměř fatálně přepočítal. Wellington bitvu u Waterloo nazval památně jako tu nejkratší, jakou člověk v životě mohl vidět. Po dni brutálních útoků, protiútoků a hrdinské obrany nakonec o výsledku rozhodl pozdní příjezd pruské armády. Wellington vybojoval slavné vítězství. Rothschildové však nikoliv. Nejen Rothschild byl bez pochyby velice rád, že se mu zpráva o Napoleonově porážce donesla jako prvnímu. Díky rychlosti svých poslů se to dozvěděl celých 48 hodin předtím, než major Henry Percy doručil Wellingtonovu oficiální depeši britskému kabinetu. I když však tuto zprávu slyšel tak brzo, byla z jeho pohledu zdrcující. Sázel především na tažení podstatně delší. Teď spolu se svými bratry seděl na hromadě hotovosti, kterou nikdo nechtěl a ze které chtěl financovat válku, která už skončila. Protože nastal mír, obrovské armády, které měly s Napoleonem bojovat, bylo možné rozpustit. Zlata na platy vojáků už nebylo zapotřebí a tak jeho cena, která za války tolik narostla, měla opět klesnout.
Nathan viděl, že ho čekají značné a neustále narůstající ztráty. Nabízelo se jediné možné východisko. Nathan mohl zlato Rothschildu využít k obrovské a nesmírně riskantní sázce. Na trhu dluhopisů. – 20. července roku 1815 večerní vydání londýnského kurýru uvedlo, že Nathan nakoupil značný objem cenných papírů, kterými se rozuměly britské vládní dluhopisy. Nathan vsázel na to, že po britském vítězství u Waterloo cena britských dluhopisů stoupne. Nathan nakoupil a zatímco cena dluhopisů rostla, nakupoval pořád dál. I když ho jeho bratři naléhavě prosili, aby už začal prodávat, Nathan vydržel ještě rok. Nakonec v červenci roku 1817, kdy mezitím ceny narostly o 40%, nakoupené dluhopisy prodal. Celkem dosáhl zisku přibližně 600 milionů dnešních liber. Rothschildové ukázali ostatním, že dluhopisy mohou sloužit i k jiným věcem než vládám k financování války, že se dají nakupovat a prodávat a že se tak dá vydělat hodně peněz. A s penězi šla ruku v ruce moc. Mayer Amschel Rothschild vtloukal svým 5 synům do hlavy toto pravidlo. Když nemůžete přimět ostatní, aby vás měli rádi, zařiďte, aby z vás měli strach. Když Rothschildové v polovině 19. století ovládli finanční svět a trh dluhopisů, ostatní je moc rádi neměli. Spíš z nich měli strach. Navíc je však nyní začali i nenávidět. Fakt, že Rothschildové byli Židé, znovu rozdýchal hluboce zakořeněné antisemitské předsudky. Před několika měsíci našel jeden můj kolega, který sbírá plakáty, takovou, řekl bych, velice výmluvnou ukázku antisemitismu, zaměřeného přímo proti Rothschildům, kteří byli tehdy symbolem Židů a toho nejextrémnějšího nevítaného kapitalismu, který Židé praktikovali. Lidi nejvíce pobuřoval fakt, že je v moci Rothschildů rozpoutat válku nebo jí zabránit. Člověk by si mohl myslet, že by se Rothschildové bez války neobešli. Ty nejvýnosnější obchody Nathan koneckonců uzavřel právě díky válce. A nebýt války, státy v 19. století by nepotřebovali vydávat žádné dluhopisy, které by Rothschildové mohli nakupovat a prodávat. S válkou a s revolucí ještě více však souviselo riziko, že dlužící stát svým závazkům nebude moci dostát. A to se projevilo na ceně už vydaných dluhopisů. V polovině 19. století už Rothschildové nebyli pouhými obchodníky, ale byli správci celého fondu. Spravovali rozsáhlé portfolio svých vlastních vládních dluhopisů. Následkem konfliktu by nyní daleko více prodělali, než by vydělali. Rothschildové pomohli rozhodnout o výsledku napoleonských válek tím, že finančně zabezpečili Británii. Nyní měli pomoci rozhodnout i o výsledku americké občanské války tím, že se rozhodli pouze přihlížet. Arbitry války se znovu měli stát vládci trhu dluhopisů. Padesát let po bitvě u Waterloo měla moc trhu dluhopisů rozhodovat na druhé straně zeměkoule v další zásadní válce. Tentokrát však vsadili a prohráli ti, kteří nakonec odešli poražení. Panuje rozšířený názor, že o průběhu americké občanské války rozhodla událost z června roku 1863, tedy 2 roky po vypuknutí konfliktu. V červnu totiž vojska Unie obsadila Jackson, hlavní město státu Mississippi, a přinutila armádu konfederace ustoupit do Vicksburgu až k řece Mississippi.
Jižané, jejichž pozice zezadu ostřelovaly dělové čluny Unie, kladli odpor ještě měsíc a potom složili zbraně. Po Vicksburgu byl stát Mississippi pevně v rukou severu. Jich se prakticky podařilo rozdělit na dvě části. Tato vojenská porážka ovšem o celkové porážce jihu nerozhodla. Skutečný zvrat ve vývoji přišel už před ní a odehrál se ve světě financí. ...320 kilometrů po proudu řeky od Vicksburgu, v místech, kde se Mississippi vlévá do Mexického zálivu, se nachází přístav New Orleans. Tohle je pevnost Fort Pike, kterou tu Američané postavili po roce 1812, aby ochránila New Orleans před případným útokem Britů. O 50 let později však neochránila jih proti útoku severu a New Orleans obsadil 28. dubna roku 1862 kapitán David Farragut. Jednalo se o klíčový okamžik vývoje občanské války, protože New Orleans bylo hlavním uzlem vývozu nejdůležitějšího artiklu jihu. Bavlny. Jakmile jih ztratil vládu nad obchodem s bavlnou, neměl šanci zvítězit. Bavlna se totiž stala klíčovou komoditou, která měla pomoci do války zapojit i trh s dluhopisy. Stejně jako italské městské státy o 500 let dříve získávalo ministerstvo financí konfederace na počátku války peníze na válku tím, že vlastním občanům prodávalo dluhopisy. Jih však měl k dispozici pouze omezené množství kapitálu. Konfederace s nadějí hleděla k Evropě, protože doufala, že největší finanční dynastie světa jí pomůže sever porazit stejně, jako pomohla Wellingtonovi porazit Napoleona. Zpočátku měla konfederace určité důvody k optimismu. Jednatel Rothschildů v New Yorku s nimi sympatizoval a sám dokonce stál proti vůdci severu Abrahamu Lincolnovi v prezidentských volbách v roce 1860. Rothschildové však stále váhali. Pomoci britské vládě porazit Napoleona byla jedna věc. Nakoupit dluhopisy od hrstky vzbouřených otrokářských států na jihu Ameriky jim už připadalo příliš riskantní. A Rothschildové se rozhodli, že se do války nezapojí. I navzdory tomu však vláda konfederace měla v rukávu ještě jeden geniální trik a ten souvisel stejně jako onen pomyslný rukáv s bavlnou. Jih totiž chtěl bavlnou jistit své dluhopisy. Investory mělo uklidnit vědomí, že i kdyby nedostali vyplacené úroky, mohli pořád ještě chtít místo dluhopisů bavlnu. Jednatelé jihu začali dluhopisy prodávat po finančních centrech v Evropě. Když se konfederace pokusila v evropských finančních centrech, například v Amsterdamu, nabízet klasické dluhopisy, investoři se jich nepokrytě štítili. Jakmile však začala obskurní francouzská firma Emil Erlanger a spol nabízet dluhopisy jistěné bavlnou, bylo rázem všechno jinak. Klíčem k úspěchu tzv. Erlangerových dluhopisů byl fakt, že se dali vyměnit za bavlnu za předválečnou cenu 6 pencí za libru, tedy zhruba za půl kila. Tyto dluhopisy jištěné bavlnou představovaly základ nové válečné strategie jihu. Pokud by se podařilo dodávku bavlny omezit, zvýšila by se její hodnota a tím i hodnota dluhopisů. Zároveň se konfederace pokusila pomocí bavlny vydírat nejmocnější zemi na světě, Británii. Díky obchodním trasám do Spojených států amerických se objem obchodu v Liverpoolu rozrostl a další očekávání vzbudily i nové doky, které se v 19. století otevřely na řece Mersey.
V roce 1860 představoval Liverpool hlavní bránu přepravy bavlny, dovážené do Británie v rámci textilního průmyslu. Ten byl ve viktoriánských dobách hlavním pilířem průmyslové ekonomiky. Více než 80% bavlny pocházelo z jihu Spojených států. Velitelé konfederace tak získali určitou naději, že mají čím tlačit na Británii, aby se postavila v rámci občanské války na jejich stranu. Aby tento tlak ještě zvýšili, uvrhli embargo na veškerou dopravu bavlny do Liverpoolu. Strategie jihu chvíli fungovala výborně. Ceny bavlny začaly šplhat vzhůru. A spolu s nimi i hodnota dluhopisů konfederace jištěných bavlnou. Embargo na bavlnu britskou ekonomiku zničilo. Přádelny museli propouštět. Koncem roku 1862 se bavlna téměř přestala zpracovávat. V této přádelně bavlny ve Style, jižně od Manchesteru, pracovalo kolem 400 zaměstnanců, což byl pouhý zlomek 500 000 lidí, kterým dávala bavlna práci po celém Lancashireu. Bez bavlny tito lidé neměli co dělat. Do konce roku 1862 přišla o práci polovina všech místních zaměstnanců. Čtvrtina obyvatel Lancashireu pobírala sociální podporu. Mluvilo se o bavlněném hladomoru. Tento hladomor však měli na svědomí lidé. Británie stagnovala a cena dluhopisů jihu se držela vysoko. Jih však měl vládu nad trhem dluhopisů pouze za podmínky, že si investoři mohou být jistí získáním bavlny, pokud jich nebude schopen splácet úroky. Proto se stalo obsazení New Orleans 28. dubna roku 1862 rozhodujícím okamžikem americké občanské války. Hlavní přístav jihu padl do rukou Unie a tak jakýkoliv investor, který by si činil nárok na bavlnu Jižanů, musel nejprve zdolat rozsáhlou námořní blokádu Unie. Konfederace si ukousla příliš velké sousto. Přísun bavlny se jí sice přerušit podařilo, ale už ho nedokázala znovu zajistit. V roce 1863 si už přádelně v Lancashireu našli nové zdroje bavlny v Číně, Egyptě a v Indii a investoři dluhopisům jihu jištěným bavlnou rychle přestávali věřit. To mělo zdrcující vliv na ekonomiku konfederace. Možnosti domácího trhu s dluhopisy byly vyčerpané a konfederaci zbývaly ubohé 2 půjčky ze zahraničí a taky nezbývalo, než začít tisknout papírové dolary, stejné jako jsou zde v muzeu státu Louisiana. Ty měly válku zaplatit. Vytiskly se bankovky o celkové hodnotě 1 700 000 000 dolarů. Papírové peníze sice tiskl i sever, ale jejich bankovky, přezdívané Greenbacks, měly ke konci války pořád ještě hodnotu kolem 50 předválečných centů, zatímco takzvaný jižanský greyback měl hodnotu centu 1. A navíc, protože na tuto čím dál větší hotovost se vázal stále menší objem zboží, začala narůstat na jihu nekontrolovatelně inflace. Do ledna roku 1865 se cena některého zboží zvýšila až 90krát. Jih vsadil všechno na manipulaci trhu dluhopisů a prohrál. Nemělo to být naposledy, co pokus o něco takového vedl ke katastrofální inflaci. Dnes je globální trh dluhopisů pořád ještě větší než všechny trhy s cennými papíry světa dohromady. Pořád se jedná o trh, který rozhoduje o osudech vlád. Překvapí tím pádem ještě někoho, že klíčová postava tohoto trhu začínala svou výdělečnou kariéru v kasínech v Las Vegas? Hrál jsem blackjack, patřil jsem k prvním profesionálním hráčům blackjacku, i když se nechci nějak vytahovat, ale koncem 60. let jsem ve Vegas zkoušel vyhrávat za pomoci systému počítání karet. Tento nesmírně skromný člověk je králem trhu dluhopisů, který spravuje největší fond dluhopisů na světě. A jak to souvisí s obyčejnými smrtelníky? Když kdo skupuje nebo prodává dluhopisy,
Neprojeví se to jenom na finančních trzích a vládní politice. Ovlivní to hodnotu našich penzijních fondů a úroků, které platíme u hypoték. Pan Bond se bojí pouze jedné jediné věci. A nejsou to padouši jako ve filmu. Bojí se inflace. Nebezpečí inflace spočívá v tom, že snižuje hodnotu fixního úroku vypláceného z dluhopisu. Pokud inflace vystoupí na 10% a úrok je jenom 5%, znamená to v podstatě, že majitel dluhopisu ztrácí na inflaci 5%. Proto také při prvním náznaku rostoucí inflace ceny dluhopisů klesají a v některých případech se už nezastaví. Pokud vás zajímá, jak to vypadá, když se vypustí z lahve džin inflace, stačí se podívat například na Argentinu. Mnozí Argentinci úpadek své ekonomiky datují k jistému dni v únoru roku 1946, kdy přijel sem do centrální banky v Buenos Aires nově zvolený prezident generál Juan Domingo Perón. Nad tím, co zde viděl, žasl. Je tu tolik zlata, prohlásil tehdy, že se chodbami téměř ani nedá projít. Už samotný název země evokuje bohatství. Jeho význam zní země stříbra. Řeka protékající kolem hlavního města se jmenuje Rio de la Plata, tedy stříbrná řeka. Kdysi byly na světě dva obchodní domy Harrods. Jeden byl v Londýně, v Knightsbridge, a druhý zde na Avenida Florida uprostřed Buenos Aires. Tento druhý obchodní dům, který zahájil provoz v roce 1912, nám připomíná, že Argentina kdysi bývala bohatá. Místní příjem na obyvatele byl kdysi dokonce jen o 18% nižší než ve Spojených státech. Investoři, kteří argentinské dluhopisy houfně skupovali, doufali, že se tato země stane Spojenými státy Jižní Ameriky. Další vývoj argentinských dějin však ukazuje, že jakékoliv zdroje a nadání jsou pod špatným finančním vedením zcela k ničemu. Argentinu v minulosti postihla finanční krize už mnohokrát. Ta, která přišla v roce 1989, však neměla obdoby. Na počátku února zde vládlo jedno z nejteplejších let v historii země. Rozvodná síť v Buenos Aires zátěž nezvládala. 5hodinové výpadky elektřiny byly zcela běžné. Jak se však ukázalo, to ještě nebylo ani zdaleka to nejhorší. Jak tomu obyčejně bývá, do monetárního pekla vede několik spolehlivě vyšlapaných schodů. Vláda jednak utrácí daleko více peněz, než kolik dokáže vybrat na daních. Většinou, i když ne vždy, za to může válka. V Argentině zuřily hned dvě. Jednak to byla občanská válka mezi generály a levicí v 70. letech a potom válka s Británií o Falklandy v roce 1982. V roce 1989 byl finanční systém země v troskách. V únoru už inflace dosáhla hranice 10% za měsíc. Banky byly nuceny zavřít, poněvadž se vláda snažila snížit úrokové sazby a zabránit kolapsu kurzu měny země. To se nepodařilo. Za pouhý měsíc se Austral propadl proti dolaru o 140%. Světová banka zároveň zmrazila jakékoliv půjčky Argentině s odůvodněním, že se vládě nepodařilo vyřešit hlavní důvod inflace. Příliš velký deficit veřejného sektoru. Protože od Světové banky argentinská vláda už žádné laciné půjčky čekat nemohla, pokusila se svůj schodek financovat prodejem dluhopisů veřejnosti. Investoři se však do nákupu dluhopisů, jejichž reálnou hodnotu měla pozřít inflace během několika dní, příliš nehrnuli. Nikdo si je nekupoval. V
dubnu rozhořčení zákazníci převraceli nákupní vozíky poté, co v jednom supermarketu uslyšeli z megafonu, že se ceny s okamžitou platností navyšují o 30%. V obchodech nebylo co kupovat, protože si jejich majitele nebyli schopni vydělat na nákup dalšího zboží. Bylo to špatné, moc špatné. Ráno platila jedna cena, odpoledne jiná. Prodávat se nedalo, protože by na tom lidi prodělávali. Majitelé obchodů by prodělávali. Prodávala jsem za nějakou cenu a ta se potom změnila. A tak to šlo pořád dál. Ceny se měnily třeba 3x nebo 4x za den. Ceny vládních dluhopisů se prudce snižovaly, protože narůstaly obavy, že zásoby centrální banky už docházejí. Protože nepřicházely v úvahu půjčky ze zahraničí a nikdo nechtěl nakupovat dluhopisy, zoufalé vládě zbyla poslední možnost nechat centrální banku vytisknout další peníze. Nepodařilo se však ani to. V pátek 28. dubna Argentině peníze doslova došly. Je to fyzický problém, prohlásil na tiskové konferenci viceprezident centrální banky. Tím myslel, že tiskárně cenin došel papír na tisk nových bankovek a tiskaři, že vyhlásili stávku. Nevím sice ještě, jak to uděláme, ale v pondělí peníze být musí, prohlásil. Čím rychleji se však rotačky točily, tím menší měly peníze kupní sílu. Vláda musela tisknout bankovky stále vyšší a vyšší hodnoty. V květnu cena kávy vzrostla za týden o 50%. Zemědělci přestali vodit dobytek na trh, protože jedna kráva teď stála stejně jako 3 páry bot. V červnu 1989 dosáhla inflace v Argentině měsíční hodnoty 100%. Meziroční inflace byla přibližně 12 000%. V praxi to vypadalo tak, že pokud jste si chtěli v sobotu večer zajít v Buenos Aires na večeři, v květnu jste zaplatili 10 000 Australů. V červnu to bylo za to stejné jídlo už 20 000. A o měsíc později? Už 60 000. O hrsti dolarů jste už možná někde slyšeli. Tady byste na zaplacení jídla potřebovali pořádnou krabici. V červnu vyústilo všeobecné rozhořčení ve 2 dny intenzivních nepokojů a rabování ze strany vyhladovělého davu. O život přišlo nejméně 14 lidí. V zemi, kde na stole býval téměř každý den steak a lahev vína, jedli tisíce lidí v charitativních jídelnách nebo byli o hladu. Je jasné, kdo na hyperinflaci doplácí nejvíc. Rychle rostoucí ceny zasáhnou hlavně toho, kdo má příjem v podobě pevně dané hotovosti. Například akademičtí pracovníci a státní zaměstnanci s pevně danou měsíční mzdou. Důchodci a zejména držitelé dluhopisů, kteří žijí z výnosů svých investic. V Buenos Aires jsou na každém kroku takováto starožitnictví plná šperků, hodinek a příborů, které prodali rodiny středních vrstev, kterým došly peníze. Ve 20. letech 20. století předpověděl slavný ekonom John Maynard Keynes takzvanou eutanázii držitelů dluhopisů, podle které papírové bohatství finančních rodů, jako byly Rothschildové, měla vymazat inflace. Když se inflace světem v 70. letech skutečně prohnala, všechno nasvědčovalo tomu, že měl Keynes pravdu. My jsme však byli svědky znovu zrození držitelů dluhopisů. Dluhopisy se stejně jako pan Bond jako zázrakem vrátili, dokonce i do Argentiny. Trh s dluhopisy znovu funguje a děsí americké představitele, kteří se snaží rozsáhlou finanční pomoc živit. Hádáte správně, tím, že prodává za miliardy dolarů čerstvě natištěné dluhopisy. Dluhopisy znovu mohou slavit úspěch díky tomu, že se řady jejich držitelů rozrostly.
Tím se dostáváme zpět do Itálie, kde se trh s dluhopisy před 6 staletími zrodil. Itálie dnes patří k zemím s nejrychleji stárnoucí populací v Evropě. Ve společnosti tohoto složení sílí poptávka po finančních prostředcích s pevným výnosem, jako jsou dluhopisy. Lidé však mají zároveň strach z toho, že jim skutečnou hodnotu jejich penze a úspor sníží inflace. Centrální banky, jejichž postup proti inflaci by se mohl jevit jako příliš mírný, se musí zodpovídat spojenci na straně penzistů trhu dluhopisů. A stejně opatrně musí postupovat i ministerstva financí, jež hodlají za miliardy zachraňovat banky. Často totiž chtějí potřebné peníze získat prodejem dalších dluhopisů. V soudobé Evropě platí stejně jako v renesanční Itálii určitý rovnovážný vztah mezi politickou mocí a vlivem finančního trhu. Jak se zdá, platí dnes více než kdy dříve, že světu skutečně vládne trh dluhopisů, tedy náš starý známý pan Pont. Co když si však chcete místo půjčování vládě radši koupit za své peníze podíl v nějaké společnosti? Znamenalo by to pro vás riziko vyšší nebo nižší? A vyšší nebo nižší výnosy? V dalším díle pořadu Vzestup peněz uvidíte, proč je pro nás tak těžké poučit se z finančních dějin, a to i navzdory bezmála 300 let praskajících bublin na trhu cenných papírů. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio ProTime.